No na to. Já řeknu tak, že čau, Paja odejde a bude to všechno fajn. Takže čau. Paja neodešla. Darec, ty jsi myslel, Olivere, že se zaleknu nějaké výzvy v ledové vodě? Ne. Nezaleknu, je to výzva, výzva se musí splnit. Jak vidíš, tak jsem se na to pěkně připravil, vylednil, ladím formu na sluníčko, takže bude to super, mám klobouk, mám brejle, abych si nespálil. Přemýšlím, že si vezmu ponožky do té vody, aby mě nebyla zima na nohy, uvidíme. Ale 2 minuty nedám, myslím si, nechci se přeceňovat, podceňovat, ale 5 možná vteřin dám. Takže uvidíme, co se stane. Já si dopiju svoje kafe a jdem na to. Tak jsem se rozhodl tu výzvu přijmout. Jak jsi už viděl v předchozích vteřinách, nehodlám otálet a jdu do toho dneska, protože zítra už má být zima. Ale řekl jsem si, že to teda pojmu jinak, než abych šel jako do rybníka nebo něco, protože vyhřátý od sluníčka dneska bylo teplo. Tak jsem se rozhodl, že to nebudu podvádět a půjdu pod splav. Ještě si udělám trošku dýchání a jdem na to. Takže jsme u toho Olivere. Tam jdu do vody. Ponožky jsem se zapomněl, tak snad mě nebude zima na nohy. Takže jsem po 5 minutách v ledové vodě zjistil, že mám fakt prostě rád studenou vodu, no. Protože asi dalších 5 minut bych klidně zvládl, protože to zase nebylo úplně nic extrémního. Takže dobrý. Ale kdybyste tady byli příště, tak já se rád budu potápět s váma, protože tohle bylo fajn. No, tohle Kuba Lacina, ten je další. Easy peasy. Dar!